že tady bych chtěl představit další nůž od ruské firmy Kizlyar Saprim a je to nůž s názvem Vendetta D2. Je to nůž ze série outdoorových nožů, které tato firma vyrábí. Takže pojďme se na nůž podívat. Nůž má, nebo čepel má agresivní vzhled. Je to vlastně drop point, něco mezi drop pointem a tanto čepelí. Nůž má dutý výbrus, zakončený fazetou. Je oboustranně broušen, takže i na hřbetu je ostrý pro lepší penetraci. Nůž je vyrobený z materiálu D2. Na vrchu je titanový povrch proti nebo kvůli nežádoucím odleskům a nůž je tímto také chráněn proti opotřebení nebo poškrábání. Na hřbetu čepele se nachází zdrsnění pro lepší uchop a palec pro jemnější práce. Čepel je opatřena logy výrobce a označením nože. Takže jak jsem ji řekl, nůž je z materiálu D2. Jedná se o konstrukci full tank, což nůž předurčuje k těžším pracem a předurčuje ho k dlouhé životnosti. Co se týče rozměrů, délka čepele je 13 cm. Celková délka nože je 25,9 cm. Rukojeť je dlouhá 12,9 cm a tloušťka čepele je 4 mm. Nůž je kalen nebo čepel je kalená na 60 až 62 stupňů Rockwella. Co se týče rukověti, rukověť je z materiálu G10, z odolného materiálu G10, voděodolného. Jsou to vlastně dvě střenky přidělány na nůž třemi dutými nýty, které lze využít například jako tady je součástí dodávky. Takovýhle ozdobný provázek. Lze tam dát nějaký pojistný parakord, aby vám nůž nevyklouzl nebo nevypadl. Lze toto použít také k přivázání na nějaký klacek a udělat z nože kopí nebo oštěp. Střenky jsou protiskluzové, mají takovou hrubou texturu, opravdu nůž se krásně drží, jednoduchá záštita, perfektně zpracováno, všechno doléhá tak, jak má, nikde nic nedře. Opravdu nůž je povedený a hlavně celkový vzhled, když tento nůž někde vytáhnete, tak opravdu budí respekt. Takže tohle by bylo k tomuto krásnému noži s názvem Vendetta. Pouzdro je vyrobeno z balistického nylonu, je opatřeno plastovou vložkou proti proříznutí. Zde se nachází klip, který vlastně zacvakne. Teďkon zacvak a drží. Nůž teda oproti jiným nožům od firmy Kizlyar Saprim, které mají z kratonu střenky, tak klepe. Ale to není nic proti ničemu. Perfektně tam drží. Nůž je ještě zajištěn bezpečnostním nebo pojistným páskem s patentkou. Pouzdro je kompatibilní s mole vazbou, takže můžete nůž v pouzdru vlastně připojit nebo přidat k jakémukoliv příslušenství. Můžete ho dát na batoh, můžete ho připevnit na vestu, jak vertikálně, horizontálně. Samozřejmě nechybí průvlek na opasek. Lze také použít
toto jednoduché zadělávání na opasek bez nutnosti sundávání opasku. Takže vlastně se to jenom převlékne přes opasek a pojistí na suchý zip a zacvakne patentkou. Takže tohle je nůž od firmy Kizlier Supreme. Je to oudůrový nůž, ale potěší každého milovníka pobytu v přírodě. Je to nůž s názvem Vendetta. Takže ještě celkový pohled. Zpracování tohoto nože je opravdu precizní. A je to krásný nůž netradičního tvaru.